Máte rádi šťavnaté stejky? Snadná pomoc. Rád vám ukážu, jak na to. Ukážeme si, jak si předpřipravit kuřecí prsíčka na stejky. Jeden způsob je, že je prořízneme nožem a získáme stejně vysoký plát. Druhý způsob je, že prostě tomu prsíčku dáme pěstí a je to připravené. Někdy je to těžké i pro profíka, ale doma vám to teď půjde snadno. Mám tady Maggi nápady šťavnatý steak s česnekem anebo s provencálským kořením. V každém sáčku najdete 4 pečící papíry s bylinkami a s kořením. Opravdu to voní. Vezmu papírek, rozevřu, jednoduše dám steak, zavřu, stlačím a můžeme jít do pánve. Mírně rozpálená pánev, žádný olej, žádný koření, nic, samo se to dělá. Asi tak po 5 minutách otočíme. Papír můžeme odkrýt, aby maso bylo hezčí. Za dalších 5 minut je maso hotové, můžeme ho vyndat z pánve, rozkrojit a servírovat. Steak je krásně šťavnatý, podívejte. Šťavnatý steak můžeme připravit nejen z kuřecích prsíček, ale i z vepřové krkovice nebo třeba z ryby. Dobrou chuť!